Vážení diváci, vítejte u nového vzdělávacího pořadu místní akční skupiny Královéhradecko. Společně se podíváme, v jakých profesích a u jakých zaměstnavatelů se na Královéhradecku můžete uplatnit. Starat se o zvířata, mít vlastní farmu anebo na ní pracovat, i to může být vaše povolání. Dnes se podíváme na obory, které s tím přímo souvisí. Agropodnikání, zemědělec farmář anebo opravář zemědělských strojů. Každý den vítají desítky zvířecích očí a těší se na snídani v podobě čerstvého sena či jiných zvířecích pokrmů. Jana měla pěkný vztah ke zvířatům už od dětství a teď se to stalo jejím životním povoláním na statku společnosti Karzit Agro v Dubenci. A tak jsme pořád vždycky něco chovali, že jo, psy, kočky, a tak mě se nemám morčata, takže jsem vlastně už od malička jako mezi zvířatama a prostě mně se to líbí, no. Jak jsme chodili ve škole na praxi, tak jsem, jako já jsem ze začátku měla z velkých zvířat jako strašný respekt, ale díky tomu, jak jsem se s nima začala poznávat, tak ten respekt jako, nebo ten strach úplně vymizel. Uplatnění a dobré pracovní podmínky najdete nedaleko od Dvora Králové nad Labem v rozsáhlém statku, kde můžete nejen pečovat o zvířata, ale i obsluhovat moderní stroje. Tak u nás se uplatní v podstatě všechny klasické zemědělské obory, ať vemu ošetřovatele skotu, ošetřovatele dojnic, telat, jednotlivých kategorií dalších, to znamená i toho výkrmu, dále ošetřovatelky prasnic, prasát. Potom jsou tady samozřejmě žádané profese traktoristů, kterých je dneska nedostatek. Pokračovat ve studiu můžete na vysoké škole a stát se zootechnikem. Začal jsem dělat ošetřovatele, dělal jsem první na Slatině, na Tupou, v Dolanech, na robotech. A pak jsem se nějak povýšil, dostal jsem se na zootechnika a pak jsem přestoupil sem, jsem tady. Asi nejoblíbenější výrobek, který se vám spojí s čerstvým mlékem, je jogurt, zvláště když pochází z malé farmy. Nejdříve však musíte kravičky podojit, dnes to zajišťují automatické stanice. I ty však nejprve musíte umět obsluhovat. Tak nejprve nám někdo nažene ty krávy do té dojiny, my si je tam srovnáme, pak si je umejeme, odstříkneme, nasadíme stroje a až dodojí, tak jim dáme dezinfekci, aby se jim tam nedostaly bakterie. I s hospodářskými zvířaty navážete vztah. Oblíbí si vás stejně jako domácí mazlíčci. Asi, že rozumíme tak nějak jako sami sobě navzájem. Jakože zvíře má svoji hlavu, takže aby jakoby nás pochopilo a mezi náma byla nějaká důvěra. Tak tato práce je různorodá, celý rok, celoročně vlastně se střídají roční období, takže na polích se to mění. I v živočišné výrobě dochází k obměně. Pokud chcete pracovat na čerstvém vzduchu a mít blízko ke zvířatům i přírodě, pak je Zemědělská akademie a gymnázium v Hořicích ta správná volba. Určitě, je to fakt jako pecka tady. Hodně se toho naučíme a je to takový prostě dobrý. Rádi vás uvidíme u nás na škole, přijďte se podívat, jak to u nás vypadá. Podívejte se na naše webové stránky, tam najdete virtuální prohlídku našeho školního statku a budeme se těšit, že se potkáme, s vámi potkáme jako s budoucími studenty.